Video Máchal nabízí digitalizaci videokazet VHS, VHS-C, SVHS-C, Video 8, HI 8, Digital 8, DV a Mini DV, a to na DVD disk a USB flash disk, a to pro uchování vašich vzpomínek. Nad postřehy občanů. Milí přátelé, je za námi polovina dubna. Co je před námi? Za prvé ta druhá polovina dubna a za druhé 16. díl a celkově 140. našeho pořadu Nad postřehy občanů. Srdečně vás u něj vítám. Krátký náhled do minulosti. Před 118 lety, přesně 14. dubna roku 1906, byla na počest českého politika pana Františka Ladislava Riegera pojmenovaná naše ulice. Vy ji znáte, je to ulice od Hlavního náměstí k Husovu náměstí. Takže to je ulice, už 118 let se takhle jmenuje. Pan Rieger se narodil v Semilech v roku 1818. Semily jsou, říkám to, protože jsou velikostně velmi podobné Milevsku. Tak to je jedna památka. No a tu druhou už tady máme necelý rok, protože přesně před rokem, 17. dubna 2023, se začal budovat ten bezbariérový chodník v Bažantnici. To bylo obstrukcí, to bylo řečí, že to je k ničemu, no dneska je tam bezbariérový, bezpečný, hezký chodníček, který nám už skoro rok slouží. No tak když máme jubilejní 140. díl dnes, tak si musíme pozvat nějakého výzlačného hosta. Já si myslím, že ředitelka nebo tajemnice úřadu, paní inženýrka Hanka Janová, je dobrým hostem. Hanko, vítej v našem pořadu. Dobrý den, děkuji za pozvání. My jsme se ale dlouho neviděli. To by se říct, skoro hledala každý den, ale tadyhle no, tak to jo, ale v televizi ne. Možná přes rok. Tak nám pověz, co nového na našem úřadě? Tak na našem úřadě se stále něco děje. Ať se to nezdá, tak je to živý organismus. Musíme neustále reagovat na legislativní změny, připravovat si ty dané činnosti, ale zároveň se snažíme zlepšovat naší práci, snažíme se zlepšovat napříč všech oblastí a napříč celým úřadem všech odborech. Potvrzuji, také se snažíme naše občany maximálně informovat. Nejenom prostřednictvím našeho pořadu, to určitě ne, ale využíváme vlastně všeho, co se nabízí. Ať už je to měsíčník zpravodaj, webové stránky, Facebook, ta televize, rozhlas občas. Také jsme zavedli před necelým rokem, možná je to něco kolem půl roku, takzvaný Monipolis. To je aplikace přes mobilní telefon, a u toho ty jsi aktivně stále, tak něco nám pověz. Ano, je to tak, ty novinky, některé záležitosti se nám daří během chvilky zpracovat a posunout dále. Něco trvá déle, je to bych na dlouhou trať, ale myslím, že ten Monipolis celkem se rozbíhat podařil, jsem na to moc ráda. A je to taková staronová novinka pro informování obyvatel, kdy vlastně veřejnost se může dozvědět informace, co se děje na úřadě, co se děje ve městě, jaké máme poruchy, nebo co se nám daří, či nedaří. A v neposlední době, nebo v poslední době, jsem ráda, že se nám podařilo i propojit Monipolis s úřední deskou. Takže pokud máte zájem sledovat informace, co se týká stavebního řízení, výběrové řízení na pracovní nabídky, nebo pronájmy, nebo prodeje pozemku nebo městského majetku, tak můžete si aplikaci stáhnout do svého telefonu a budete na to upozorňováni. Kolik lidí už má Monipolis nainstalovaný? Je to přes 640 lidí, takže děkujeme. My máme cíl na konci roku tu tisícovku, tak držte nám palce, ať se nám to podaří. A určitě bych taky ráda tohletou cestou poděkovala vám občanům, kteří nám posílali podněty a kolegové se snaží na ně reagovat podle svých časových a i finančních možností. No výborně, a teď občané se můžou ukázat, protože všichni z vás, kteří chodíte přes naše náměstí, si všímáte, že nám krásně kvete. Prý to jsou tulipány. Já se v botanice špatně vyznám, to už naši diváci vědí. Tulipány a my na tom Monipolisu máme teď úplně zbrusunovou anketu. Ano, doplním tulipány a narcisy, jestli se orientuje lépe. Tak my jsme teď pro vás připravili novou anketu, do které vás chceme zapojit a chceme znát váš názor, jaké barvy a jaká výsadba květinová by nás měla vítat do jara v příštím roce. Anketa je spuštěna od
15. dubna do konce měsíce května, s tím, že veřejnost může vybírat ze 4 barevných kombinací. Dneska ráno jsem už koukala a už tam máme 6 účastníků, takže děkujeme za vaše hlasy. A ta, co vyhraje, ta květinová kombinace, která bude mít nejvíc hlasů, potom bude odborem životního prostředí nakoupena a na podzim zasazena. No, tak to je zajímavé. Takže rychle využít aplikaci, zaregistrovat se a dát nějaký návrh. Nedávno vyšli, takový průzkum vyšel od firmy Datank, která hodnotí takovou soutěž, jmenuje se to Město pro biznis. Ono se to zdá tak jako hodně po americku, ale my ty statistiky taky trochu sledujeme. Už to trvá 17 let, co se ta soutěž vyhlašuje a hodnotí se v ní vlastně všech 205 měst plus městské části Prahy. Takže kolem 220 subjektů a my jsme tam dopadli dobře. My jsme obsadili celkově 6. místo v jižních Čechách, z těch 17 obcí s rozšířenou působností. To je slušné, protože předtím jsme byli 10. Tak něco nám o tom pověz, to se přece dobře hodnotí. Určitě, jsme za to rádi, protože je to i další část naší zpětné vazby, ze které si můžeme nějakým způsobem něco vzít a může nás dál posunout. Tak tento výzkum obsahuje dvě části, nebo hodnotí se dvě oblasti, a to podnikatelské prostředí a přístup veřejné správy. A především tady ta druhá část nás velice potěšila, protože tam město Milevsko obdrželo, získalo nebo skončilo na druhém místě, což je krásný výsledek. A tam v této oblasti se nehodnotí nejenom chod úřadu, že úřední hodiny, komunikace, elektronická komunikace s veřejností, ale především pak výdaje, které byly vynaloženy do kapitálových výdajů nebo takzvaných investic, ale pak do sportu, do vzdělání, do bydlení, ale také třeba i podíl na dotacích. Takže jako i to je pro nás velice fajn zpětná vazba, že jdeme správnou cestou. To určitě, tak je to i vizitka úřadu, i vizitka vedení města. Musíme si přiznat, že ono tam, to průběžné druhé místo v té, řekněme, veřejné správě, to je skvělé, ale my jsme byli až 15. v tom, jak se tady chováme, jak se tady chová to podnikatelské prostředí, což je průšvih, vzhledem k tomu, že jsme otevřeli podnikatelský park, tak to zase bylo určitým zklamáním, jestli už tam byla promítnuta třeba ta zóna nebo nebyla, nevíme. Ale celkově to je krásné 6. místo. Vyhrál Český Krumlov, 2. Vodňany, 3. Budějovice a taková ta příhraniční města, Kaplice, Vimperk, pak jsme my za náma většina okresních měst, takže asi si můžeme pogratulovat, je to fajn. Mě jako písečáka těší, že i to Milevsko je lépe hodnocený než i ten Písek. Tak můžeme si říkat, jestli jsi víc písečák nebo milevšťák, to uvidíme ještě. Trošku mě to mrzí, že třeba v novinách se o tom moc nepíše, že takový úspěch město dosáhlo, takového toho úspěchu. Také si musíme říct, že k nám na naše odbory některé jezdí klienti minimálně z celého kraje, ať to jsou řidičáky, pasy, občanky, někdy na matriku. Myslím si, že to znamená, že ten úřad funguje, když to přináší takovýhle úspěch. Na druhou stranu asi nějaký prostor pro zlepšení tam bude. Tak určitě je. A co se týká veřejnosti nebo tak komunikace, úřad versus veřejnost, tak to jsou určitě slabé místo, jsou naše webové stránky. To přiznávám, už to víme nějaký čas. Bohužel zatím se nějakým způsobem časový prostor k tomu ještě nedozrálo, ale pevně věřím, že v dohledné době já mám svůj cíl, že by do konce roku jsme nějakým s tím, aspoň ten start, mohli k tomu zlepšení a k té změně prostě začít. To je dobře. Paní tajemnice také přišla na to, nebo mě svěřila informaci, že v našem zpravodaji Dubnovém vyšla, takový dotazník vyšel, a že naši občané, to znamená vy, na to velmi pozitivně aktivně reagujete. Tak nám to ještě pověz, co šlo. Určitě jde o dotazník v rámci plánování sociálních nebo rozvoje sociálních služeb. A dle informací z minulého týdne tento dotazník lze vyplnit elektronicky a za 10 dnů nám už občani, nebo 50 občanů už nám tento dotazník vyplnili a zase máme informace, že je to dokonce lepší číslo než za celý měsíc a půl, kde to třeba fungovalo v jiných městech a i třeba okresních. Takže vám děkujeme. No tak fajn. No a co nás čeká dál? Co nás čeká dál, tak já bych určitě byla ráda, aby se nám podařily veškeré ty naše plány a připravované projekty úspěšně realizovat. A že jich není málo.
Dále bych ráda, aby úřad byl stále otevřeným úřadem a aby jsme v rámci té spolupráce zachovali týmovou a férovou hru. Tak, a to my máme. Naším dnešním hostem byla tajemnice Městského úřadu Milevského paní inženýrka Hana Janová. Hanko, děkujeme. Děkuji taky. Naschledanou. Minulý týden v Milevsku proběhl relativně v klidu. Pokud jde o různé závady a havárie, na rozdíl od toho předchozího, kdy byl překopán internet, praskla tady voda, to pamatujete. No, uplynul týden a hned v pondělí 15. dubna ráno máme hlášku z Čevaku, že v areálu firmy Polata tam praskla voda. Doufáme, že to nebude nic zásadního a že to bude jediná závada, která nás v tomto týdnu čeká. Ale čeká nás tady toho víc. Hned od 15. dubna se zavírá část ulice Štěpána Dvořáka. U domu číslo popisné 528 se bude stavět nebo budovat kanalizační přípojka. Je tam plná uzavírka, bude tam až do 29. dubna. Nedá se nic dělat. Objízdná trasa vede ulicí Nádražní, Dukelská a Emy Destinové. Týká se to i zásobování byly. Tak prosím vás, opatrně. To je první věc. Druhá věc se týká jarního úklidu našich ulic, silnic, chodníků. Potřebujeme vaši součinnost, spolupráci. Takže se na vás obracím s prosbou, abyste respektovali dopravní značení, která se v Milevsku objevují vždycky s předstihem a znamenají zákaz stání a hlavně zastavení v místech, kde se bude silnice čistit. Začali jsme zase od pondělí 15. dubna ulicemi Československé armády, Karla Čapka, Petra Bezruče. Bohužel, byl jsem tam fotit v sobotu, v neděli, v pondělí. Nerespektujete to. Stojí tam řada aut, pak ta ulice nemůže být vyčištěná podle ne našich, ale i vašich předpokladů nebo představ. Takže prosím vás, trošku to ohlídejme. Museli bychom tam poslat městskou policii, aby tam ty neukázněné řidiče pokutovala. Další téma se pojí současně s pozvánkou, že 18.4., to znamená ve čtvrtek, na sportovištích města Milevska se budou konat další branné závody. Už se kolej několik let. Přijďte se podívat, jak naše dorostenci a dorostenky soutěží v takových soutěžích na téma braná výchova. Dřív jsme se to vyučovalo, dnes už to asi není a myslím si, že i vzhledem k tomu, jak vypadá dneska situace ve světě, to trošku chybí. My jsme k tomu měli schůzku, přijela paní Eva Veselá, vy znáte, která se o to nejvíce zajímá, nejvíce o to stará, účastní se toho i armáda České republiky, policie, zdravotníci, jako vždycky to bude zajímavé. My jsme se tomu sešli s panem Batistou, to je náš bezpečnostní referent, také s vedoucím odboru vnitřních věcí panem Krejčou, abychom domluvili všechny náležitosti tak, aby toho 18. to proběhlo. Příští vysílání se k tomu vrátíme nějakým obrazovým materiálem. 8. dubna končila možnost přihlásit se do výběrového řízení na obsazení pozice ředitele nebo ředitelky naší městské knihovny. Trošku nám zatrnulo, jestli se někdo přihlásí. Nakonec máme 4 uchazeče, 3 dámy, 1 pána a samotné výběrové řízení proběhne 19. dubna v pátek. Držte palce, ať vybereme někoho, kdo skutečně tu naši knihovnu udrží na té, myslím si, velmi dobré úrovni. A naší městské knihovny se týká další velice příjemná zpráva, která se k nám dostala až před několika dny, protože zaměstnankyně městské knihovny jsou příliš skromné, tak nám to neřekli. V Jihočeském muzeu se už na konci března konalo pravidelné ocenění nejaktivnějších knihovníků Jihočeského kraje v rámci soutěže Jihočeský knihovník. Z nominací za loňský rok bylo vybráno a oceněno 5 knihovnic, mezi které patří také paní Štěpánka Rybníčková z nedalekého Kovářova a především paní inženýrka Petra Bláhová, současná ředitelka naší městské knihovny. Za mimořádnou aktivitu v oblasti čtenářské gramotnosti a v podpoře akcí pro nejmenší návštěvníky knihovny. Tak to je velký úspěch. Taková hezká třešnička na dortu nebo krásná tečka za jejím 10letým působení v čele Milevské městské knihovny. Nám nezbývá, než být velmi hrdí a také paní Bláhové pogratulovat. V pátek 12. dubna v Domě kultury koncertovala kapela MIG 21. Měli jsme trošku obavy, kolik přijde lidí, protože v Písku v ten samý čas hrál Monkey Business. V Táboře velký koncert, tak jsme měli obavy. Nakonec přišlo 400 diváků, což považuji za poměrně velký úspěch. A máme z naší kultury skutečně v poslední době
radost. A nemyslete si, ono příjemná akce nemusí být jenom v Domě kultury, ona může být i přímo na radnici. Minulý týden jsme se tady setkali s našimi vedoucími představiteli hasičů, panem Kamenským, naším bezpečnostním referentem panem Batistou, s paní tajemnicí, s paní místostarostkou, také s panem Strouhalem, zástupcem vedoucího státní policie a panem Václavem Bardou, vedoucím městské policie v Milevsku, abychom si řekli, jak to v Milevsku vypadá, z hlediska bezpečnosti, co se tady vlastně odehrává. A ono tady v Milevsku skutečně bezpečno dlouhodobě je. Například za měsíc březen pouhá 4 trestní oznámení, všechno byly krádeže většinou v obchodních domech, tak si říkám, že to je docela dobré. No a také byl důvod k oslavě, protože pan Václav Barda, vedoucí nebo velitel městské policie, oslavil 30 let služby pod městskou policií Milevsko. Tak jsme to trošku oslavili, popřáli jsme mu. Shodli jsme se na tom, že ta společnost během těch 30 let se trošku změnila. Co myslíte, k lepšímu nebo k horšímu? Bohužel k horšímu. No, nedá se nic dělat, tak ať to panu Bardovi funguje ještě další léta úspěšně. Vždycky se snažíme končit nějakou pozvánkou, tak i dnes pro vás jednu mám. Milí přátelé, 18. dubna od 16 hodin na sále v Domě kultury se bude konat zajímavé setkání. Pořádá ho Jihočeský kraj a Jihočeské týdeníky a pozvali si pana hejtmana, který přijede. Myslím si, že vždycky, když přijede nejvyšší představitel kraje do města, je to svým způsobem svátek. Pozváni budou asi nějací podnikatelé, budou tam i představitelé města. Mohlo by to být velmi zajímavé. Tak se přijďte podívat. No a hlavně sledujte příští týden další díl našeho pořadu Nad postřih občanů. Budeme se na vás, na všechny zase těšit. Na viděnou. V rámci svého jarního turné zahrála v pátek 12. dubna v Milevském domě kultury skupina MIG 21. Její kmenové složení je Jiří Macháček zpěv, Pavel Hrdlička klávesy, Jan Hladík bicí, Tomáš Polák kytara a Tomáš Kurfürst basa. Jiří Macháček jako filmový herec stál vždy před kamerou a v Milevsku zatoužil si to vyzkoušet i za kamerou. Jak se mu to zdařilo, můžete posoudit sami v závěru této reportáže. Jestli má zájem, nebo snad i tou, prostě rájem. Krásný večer a věřím, vím, z vašich tváří je to jasný, pobavíme se, zasmějeme se, zatančíme si bez krásy. Pro ty, kteří nevědí, kde jsou, kam zbloudili, tak chci jenom říct, že na pódium
je chlapecká, taneční, pěvecká a stripterská skupina z Prahy Pěstníkova Minka. Jak to bývá ze všemi kamerami. Máte co pít, prosím, máte co pít. Tady vám, kdo máte alkohol, zvedě na ruku, ať vím, kdo máte ruku a alkohol. Je to není tak špatný, ti, co nemají co pít, piju od těch, co mají co pít. Zápisy do prvních tříd proběhly v pátek a v sobotu. A právě v sobotu jsem navštívil druhou základní školu v Komecké ulici, když hlavní nápor budoucích prvňáčků byl už v pátek. Co ty jsi za zvíře? Lev. Lev. Řekněte mi, kolik čekáte asi dětí letos? No, čekáme tak dvě třídy, zapíšeme. Pevně v to doufám a bude to tak asi, já nevím, celkově kolem tak, já nevím, 35 až 40 dětí. A už jsi tady nikdy byl na škole? Nikdy, ani se školkou? Jo. A do jaké školky chodíš? Do pastelky. Do pastelky. A jak se jmenuješ pastelky? Jak se Matěj. A pokaž mi ho taky ten diplom. A řekni mi, jak se těšíš do školy. Dobře. Dobře. Tak přijdeš teda do první třídy v září. Líbí se ti tady? Jo, no byl jsi šikovnej. Já myslím, že bys to zvládl úplně v pohodě. Posledně se zpátky na řízečku, to už si tak, to už ještě tak dále jako čiplo. A pak to vidíte, no. Já to zvládl úplně skvěle. A už to vypadá. Po posadě, určitě. Dobrý den. Těšíš se do školy hodně? Jo. Co tady budeš dělat? Učit se. A počítat? Psát. Taky asi. A psát.
Míša. A jak dál? Kazáková. Já jsem jmenu Ilona Hromková. Ty chodíš do jaké školky? Do pastelky. Taky do pastelky, takže znáš i Zdeněčka, i Matěje, co tady byli před tebou. A ty asi kamarádiš s holkama, ne? V školce nebo s klukama? Celkem. Ty tam máš kamarádky? Sofinku, Arčetku, Emilku, Evičku a Veniku. A taky jdou hrát s klukama. Tady ten obrázek, když se na něj podíváš, dovedla bys si říct, co na něm je? Klouny a děti. A nějaký autíčko. Takže k zápisu. A jak se těšíš do školy? Dobře. Dobře. Víš, co tady budeš dělat všechno? Nevíš. Tak. Poliklinika Milevsko nově provozuje ambulanci na Vlhkého Hynědan. Zabývá se léčbou pacientů s nehojícími se ranami za použití materiálu pro tzv. Vlhké hojení ran. Týká se nehojících se chronických ran, jako je diabetická noha, hojení bercových vředů, rozpad operační rány, proleženiny a úrazové defekty. Na převazech spolupracujeme se sestrami domácí péče, které pacienty navštěvují a ošetřují v domácím prostředí. Tato péče je plně hrazena ze zdravotního pojištění. Ambulance chirurgie, Poliklinika Milevsko. Vždy středa od 8 do 11 hodin. Pro objednání volejte 382 503 239. A nezapomeňte, Poliklinika Milevsko je i vaše poliklinika. Máte cukrovku? Diabetická retinopatie je druhým nejčastějším důvodem slepoty. Pravidelné vyšetření ochrání váš zrak. Rychle, bezbolestně, zdarma. Vyšetření provádí diabetologická ordinace. Pro objednání volejte 382 503 222. Já bych ho chtěla poprosit, aby se nám podepsal do pamětní knihy. Tak to byl oficiálně zahájen pátý ročník hitparády lidové hudby o pohár starostky města Milevska. Soutěžili tři kapely a večerem provázel Josef Kroch. Přeji vám hezký večer a zkrátím moje úvodní povídání na minimum. Jednak protože přede mnou už se povídalo dost a jednak proto, že jeden stálý návštěvník mě říkal, ne, abys to tam zase to řečnění natahoval. My chceme tancovat, my se chceme bavit. Takže vás vítám, přeji vám hezkou zábavu a jenom technicky řeknu, že první hudební soubor bude Allegro Plus.
Pane ministře, dneska jste zahájil lidové soubory. Určitě to neznamená, že tato muzika bude vaše oblíbená. Co posloucháte, když relaxujete, když si chcete odpočinout? Já musím říct, že mezi mé oblíbené kapely patří U2 nebo R.E.M., takže je to žánr, který je poněkud odlišný od dechovkové muziky. Další dvě místa bez určení pořadí, další dva kapelníci od dalších dvou kapel dostávají plaketu, říkám bez určení pořadí. No já poprosím Stanislava Kázeckého, aby předal další plaketu. Podle toho, který kapelník se mu bude líbit, tak si vybere, ať si vybere. Ten v tom bílým. Kapelnice by nebyla. Kapelnice není. Ani zpěvačka je, ta by byla. Pan Rozhoň předává plaketu.
Na závěr hodnocení byly z hlasujících vylosováni výherci lahve vína. Takže lahve vína vyhrává paní Školová. Paní Stejskalová. Děkuji. To mají v rodině. Je Václav Škola. Vaško, by ti nebylo švajky, takže byla vína. Já jsem z toho nervózní úplně taková. To je nádhera. Vašku, gratuluji. Hroznový by nebylo. Ne, hroznový není. Proč den už nešel do zpátky? V sobotu 10. dubna se stal Milevský dům kultury centrem všech těch, kteří něco znamenají v republikovém společenském tanci. Na podrobnosti jsem se zeptal hlavního pořadatele Daniela Vejchara. Právě probíhá taneční postupová soutěž třídy A, která je pod názvem Otavský pohár 2004. Je to 20. ročník taneční soutěže Otavský pohár. Je to ta soutěž, která měla tradici v Písku. Tam probíhalo 12 ročníků. Poslední jsou teď se nám od roku 2000 se nám podařilo obnovit tradici v Písku. Letos jsme se museli přestěhovat do Milevska, protože kulturní klub města Písku prochází generální rekonstrukcí. Takže jsme se dohodli s městem Pískem a s domem kultury v Milevsku na pořádání soutěže v tomto kulturním domě. V 10hodinovém tanečním maratonu se představilo celkem 148 tanečních párů z celé republiky. Z našeho regionu byli nejúspěšnější Petr Pobula s Janou Polčákou z táborské taneční školy ATAK, kteří vybojovali třetí místo v latinskoamerických tancích třídy B. V této skupině obsadili šesté místo Jan a Jitka Kupsovi ze stejné taneční školy. Z ATAKu byli rovněž Petr Mikšátko s Alenou Pětivlasovou, kteří skončili na čtvrtém místě ve standardních tancích třídy C. Ve standardních tancích tentokrát třídy A obsadili v konkurenci 48 párů šesté místo Tomáš Rybníček s Lindou Boškovou z DTK Brisk Tábor. Petře, jestli si dobře pamatuju, vy jste taky tancovával, jestli to říkám dobře. Kdy to bylo tady v Kulturáku? No, tak to byly 60. leta, to už je dávno, to už je přes 40 let. Měli jsme tady docela dobrou partu, bylo nás asi 15 až 20 párů. Chodili jsme prakticky denně tancovat, denně skoro. No. Nějaké soutěže byly taky? No, tenkrát se tomu říkalo STM, takzvaná soutěž tvořivosti mládeže. Byly i okresní kola, krajský, celostátní kola, například Karlovy Vary, Hrájecké Teplice, Praha,
to jsme se zúčastnili, protože v našem kraji o Českom jsme byli poměrně solidní klub. Takže největší úspěchy? No, tak v mé kategorii jsem asi tak pětkrát vyhrál v kraji. No, zúčastnil jsem se prakticky tenkrát všech celostátních kol v té době. No, samozřejmě jsme nemohli konkurovat oddílům, jako byly Brno, Ostrava, Praha, Ústí nad Labem, samozřejmě ty nás vždycky přetancovali, že jo, samozřejmě, no, ale v rámci kraje jsme byli docela slušní, no, si myslím. A co jste měl za partnerku? No, tak měl jsem asi tři partnerky, začínal jsem s Dášou Novotnou, pak s Janou Habartu a pak s mojí ženou jsem jako končil, protože jsem pak začal hrát s kapelou, tak jsem tancování přestal, no. Kde tancuješ? Haleru. Tak kde? V Praze. A baví tě to? Ne. A co máš za partnerku? Vybíráš si? Ne. Kterou ti dají? No. Jak vypadá? Dobře. Poněkud nezvyklé duo vystoupilo v pátek 25. dubna v Mlezském kině. Blíže již samotní protagonisté. Dobrý večer. Nebo podvečer. Já jsem Ivo Jahelka, zpívající právník. A já Mirek Paleček, pražský písničkář. Máme rádi Antuku i wimbledonský trávník. Ve svý branži nikdo z nás není příštipkář. Já vám dobře poradím a každou přizvládnu. U soudu vás obhájím anebo rozvedu. Když kytaru naladím a pak do strun hrábnu, mnohé dívčí srdéčko tím získat dovedu. Zahrajem to z voleje a tady z fleku bez playbacku zapějem a zahudem, jen tančit nebudem. Já mám pro vás soudničky, jak už mnozí tuší, taky něco ze spisů, co psal život sám. A já zase písničky, co pohladí vám duši, Voskovce i Vericha i Ježka zaspívám. Procvičím vám bránici, to je jasná zpráva, smích ten přece prodlouží život člověčí. Zahrajem to z voleje a tady z fleku bez playbacku, a kdo zrovna doleje, kéž tu okřeje. Tak trochu vážně, trochu v žertu, vítejte na dvojkoncertu. Prozatím jsme ještě tady na pódiu dohromady. To se ovšem změní záhy, neb na sólové se dáme dráhy. Řeknu vám tu na rovinu a snad nedojde k rozkolu. Z nás každý jednu polovinu a na konci zas pospolu. Na přestávku v půli dění
právní nárok, prosím, není. Takže když to teďka víte, tak to prostě vydržíte. Užijte si dvojkoncertu Cinky Linky Zvoneček. Já na chvilku teď půjdu k čertu a váš je Mirek Paleček. No nicméně, já jsem tady sám bez mého přítele Michala Janíka. Není to způsobeno tím, že bychom spolu už vůbec nemluvili. To víte, přece jenom nejsme srostlí jak siamská dvojčata. A takže teď každý žijeme dál svůj vlastní muzikantský další život. Jinak jsem vám ještě chtěl všem na samotný začátek poblahopřát k vašemu rozhodnutí strávit večer zde spolu s námi. Patříte zřejmě ke kulturní elitě tohoto města. Věřím, že si budeme rozumět. Zpátky ještě k tomu Michalovi. My bychom mohli letos oslavit, možná tak ještě učiníme, 47 let společného muzicírování pro pána krále. Slyším, jak to tam šlo do toho, říkám, ježišmarja. Je to tak, tak prosím vás, pokud si to dokážete představit spolu se mnou, tak je to rok 1968, podzim, Praha, Karlův most, socha svatého Kajetána a pod ní sedí dva vlasatí mladíci s kytarami a jen tak pro sebe a pro kolem jdoucí si prospěvují. Hele lidi, nechte chvilku zmatku, na oplátku já vám zaspívám. Hele synku, za malou chvilinku, pro pusinku přijde slečna tvá. Ne. Boj se, do deště se nedá, počkej ještě, třeba tě hledá. Hele lidi, nechte chvilku zmatku, na oplátku já vám zaspívám. Vyšel jsem si do lesa a najednou slyším hopsasa, na trávnatým parketu babičky s dětkama řádí. Mě vám táhle muzika na to tata rozdovádí. Nadarmo se neříká, jak je zkažený mládí. Ukláním se babičce, pojďte si valčíček dát. Chňapne mě, roztočím se a šišky se začínaj smát. Babička je při těle, do ucha šeptá mi, co si. Mně se zatím veselé, na čele kapičky rosí. Mirek Paleček, ještě ho dnes uvidíte i uslyšíte. Tak, jak jsem na začátku avizoval, já někdy bývám představován jako takzvaný zpívající právník. To je docela legrační, protože právník to je v pořádku, advokát v Jindřichově Hradci dlouhá léta, ale zpívající to je opravdu jako hodně nadnesené, protože spousta mých kolegů právníků zpívá 100x lépe než já. Jenom čekám, kdy některý z nich si tohleto osvojení jak si pro sebe přisvojí, neboť to zaslouží více než já. Už se to blíží, protože tuhle jsem byl pozván na takovou akci, kde vystupovalo více účinkujících. Vždycky, kdo byl na řadě, byl v zákulisí připraven na to své vystoupení a moderátor ho publiku představoval.
Neřekl ale jméno, říkal, co je pro něho typické, pro jeho tvorbu nebo projev, a publikum mělo poznat nebo typovat podle té nápovědy, kdo na to pódium přijde. Já už jsem tady připraven, že už tam jako půjdu, a slyším, jak ten moderátor říká. A teď, vážení přátelé, přichází náš další host. Co bych vám tak o něm řekl, tak je to zpívající právník, kdyby to tak mohl být. Chvilku ticho, a pak nějaká paní volá. Vlasta Parkanová. Jsem si říkal, chlapče, pozor, jo, pozor. No, do každého soudního spisu vždycky přichází balá, vlastně stále přichází tedy vás, přichází vás zpráva z místa bydliště, takový posudek na toho člověka, který před tím soudem stojí. Zprávy podávali dříve Národní výbor, dneska jsou tady úřady, místní, obecní a tak. A už to jako není, co to bývávalo, o člověku dneska se nemůže psát skoro nic, než kam chodí do práce a kde bydlí. Takže taková zpráva, jaká přišla minulé poměry, minulé století z východního Slovenska, tenkrát právě na občana cigán půdu do trestního řízení, tak taková už dneska nepřijde. Podával to tenkrát nějaký městní úřad někde u Košic a asi ho tam dobře znali, neboť na adresu tady toho obžalovaného cikána napsali do toho posudku. Lakatoš pije a bije se. Doporučujeme zastřelit. Čemu soud nevyhověl překvapivě. Jinak příběh s těmi rakvemi vlastně nedbalostně ublíží na zdraví a lidé si na zdraví ublížují často, takže soudy často projednávají takovéto kauzy, kde dochází nějakému poškození zdraví. Jsou to velice rozmanité úrazové děje, které jsou potom soudy řešeny. Takže na ukázku se to obnáší, tak třeba nějaký člověk šel policii kolem hospody a viděl oknem jako do toho výčepu, že jako je tam nějaká mela. Tak si šel podívat zblízka, aby to jako na vlastní oči všechno viděl, a pak z toho měl takovou příhodu na policii, co by takzvaně poškozený do protokolu popisoval slovy. Jmenovaný vyběhl z hospody a křičel, a mám ji, už ji mám. Když jsem se slušně zeptal, cože to vlastně má, dal mi obrovskou facku se slovy a máš ji taky. Jedna obžalovaná dáma měla ublížit policajtu při nějaké rvačce na ulici a hájila se jako tak hezky žensky, řekl bych, že docela i logicky, neboť argumentovala slovy: není pravdou, že bych policistu uchopila za přirození. Jako matka čtyř dětí přece poznám, co držím v ruce. Lékařská zpráva, která přišla do jednoho spisu, potěšila i nás, lajky, nebo sdělovala. Poškozený utrpěl smrtelné zranění, jehož léčení potrvá 6 až 7 dní. Napadení na Vánoce, a ta přepadená to potom popisovala na policii a uvedla k tomu. Jmenovaní mě napadli proto, že jsem jako porodní asistentka na Štědrý večer nereagovala na jejich hulákání, že se narodil Kristus Pán. Navíc jsem tehdy neměla službu. Někdy si člověk ublíží i v zaměstnání, a to pak může být zajímavé, protože ten úraz je buď pracovní a dostanete nějaké odškodnění podle zákoníku práce, anebo není pracovní, nedostanete nic. Aby ten úraz byl pracovní, musí splňovat nějaké parametry podle tedy zákoníku práce, a ty se potom u soudu mnohdy tedy horko těžko nějak musí prokazovat, takže soudy vyslýchají svědky a provádí různé důkazy, aby se dobrali tedy nějaké spravedlnosti a pravdy. Někdy to vypadá zajímavě, jako třeba v tomto případě, kde soud vyslýchal svědkyni. To byla z okolností kolegyně toho zraněného zaměstnance, která ten úraz viděla a měla popsat u soudu do protokolu, co teda vlastně viděla. Ona to snad tenkrát nepochybně pravdivě upřímně všechno řekla u toho soudu, ale právě ten přepis ještě na předtím stojí do toho protokolu byl takový poněkud, no poslíte sami, až tedy snad zavádějící bylo napsáno. Viděla jsem, jak jmenovaný stojí na chlívku a kouká se oknem na převlékající se ženy. Jedna náhle vykřikla, on se lekl a propadl se střížkou přímo mezi kozy paní Proškové. Příběh, nepochybně pracovní úraz, o tom žádné pochybnosti nebyly. Předcházelo mu tenkrát takovéto obligátní školení z bezpečnosti práce, které probíhalo na pracovišti ráno. Týkalo se úrazu elektrickým proudem a první pomoci při těchto úrazech, ale ne takové té medicínské, takové té faktické. A nepochybně to školení mělo velice zásadní dopad na celou tuhletu kauzu. 20 chlapů zaplnilo staveništní boudu. Účastníci školení o bezpečnosti práce. Na pořadu byla lekce o zásazích proudu. Též o první pomoci se technik zmínil krátce. Pamatujte, chlapi, když je někdo proudem zasažen, nemůže se pustit zdroje, až kubou s ním křeče. Proto přes ruce bouchnem, uchopíme za paže, tím pádem se uvolní stisk, no tady jsem to přečet. Cihla panka týnka, řepy kdo prkínka,
Helka. Náležitě poučeni rozchází se chlapy, taky parťák Jouza, který do 2 metrů narost. Oba ťák přičistí ty svý mozol na tý tlapy, na duši mu pokoj nedá jedna velká starost. Myslí na to, že než z práce propustí ho píchačky, čeká na něj celkem za to ještě fůra dřiny. Nutno provést opravu té porouchané míchačky, probíjí tam někde bude vada elektřiny. Cihla panka týnka, řepik do prkýnka. Zatím v rohu stabeniště, jen pár kroků odtud, přidavači Hroudovi spad do holinky křemen. Rozhodl se proto hnedle vyklepat si potu, tož se opřel o míchačku, povolil si řemen. Holinka se špatně zouvá, když je pod ní onuce, obalenou bahnem zouty není vůbec snadné. Na stavě tež taky bejvá, zouvák se tva po ruce, a tak Hrouda nohou třás a čekal, až mu bota spadne. Cihla panka týnka, řepik do prkýnka. V tom se přihnal parťák Jouza a uviděl Hroudu, jak se drží míchačky a třese se mu noha. Domyslel si, že tak jedná po zásahu Proudu a život mu zatraceně rychle bere roha. Rozpomněl si na školení, na záchrannou zásadu, bez váhání přes zápěstí udeřil ho prudce a že k tomu užil zrovna od krumpáče násadu, tím úderem přidavači zlomil obě ruce. Cihla fankatýnka, sakra do prkýnka.